Co se děje na Jižním městě? Dozvěděl jsem se to dneska a na jednu stranu mě to nepřekvapilo, na druhou stranu teda jsem byl značně rozmrzelý. Tam majitelé domů, což si myslím, že je Praha 11 a 12, nevím, jestli Jižní město je 11 nebo 12, mě se ty Prahy pletou, ono jich je prý 59 teďka už. Takže ti si usmysleli, že vytáhnou na majitele, nebo spíš na najímatele bytů, perfektní věc, že jim připomenou jejich staré dluhy. A tak zrovna v domě, kde jsem byl, tak tam lkala rodina důchodců, že na ně vytáhli nějaký dluh asi 4 roky starý, že tam něco nezaplatili a že jim na to dali penále 8 tisíc. No, já jsem chtěl říct těm lidem v tom domě, podívejte se, ono je to dost jednoduchý. Když se někdo pere o to, aby se mu neubližovalo, tak ostatního ještě okřikujou tady v tom Česku, kdy to známe. Tady část lidí bojuje za to, aby se v parku nestavěly baráky a druhý pomatenci na ně křičejí, co to dělají, že teda to bude vlastně nádherný, hlavně když ti pomatenci v té oblasti nebydlej. Horší je to, jako když se stane třeba na Břevnově, kde prostě takzvaní dobře situovaní lidé a lidé, kteří měli rádi a volili ODS na Praze 6, tak najednou mají na domech petiční archy a strašně brečí a strašně řvou, že jim tam chtějí dát nájemný 14 až 16 tisíc měsíčně za dvoupokojovou kůču postavenou v 60. letech, která už je dávno vybydlená samozřejmě. No, takže abych se vrátil k tomu Jižnímu městu. Takže to tam došlo tak daleko, že tam dokonce údajně, předesílám údajně, protože to říkala jenom ta plačící důchodcovská rodina, dostali nějakou rodinu do situace, kdy po nich chtějí dokonce 80 tisíc penále. Všimněte si, že říkám slovo penále, to nemluvím o dluhu. No, takže shrňme si to dohromady. To, kam jsme se tady v Česku dostali, že já jsem přednedávnem byl na Českém energetickém centru, kde jsem jim to tam málem rozházel do posledního šroubečku, protože jsem na ně řval, že takový dobytky, kteří vysávají důchodce, je třeba dát třeba do koncentráku nebo kamkoliv, nebo jim ukázat prostě, co to je, že si nebudou dovolovat na nás, na Čechy. Takže prostě já radím lidem, vy nemůžete být jako blůmy a nechat se jako ovce stříhat. Teď tady je mezi náma pár tisíc grázlů, kteří prostě, ať už z nevědomosti nebo z vědomosti, nebo tím, že jsou to grázlové, tak prostě vás tady vyžírají. A mimochodem podívejte se, já jsem naprosto jasně věděl, že pan Janeček, který zbořil nějakou Vietnamku, nedostane ani prostě ten nedostane ani podmínku, ten nedostane nic, no protože pochopitelně jí okamžitě zaplatil pana Lžičaře jako nejlepšího obhájce, no a už se tam podle mého názoru upeklo, že prostě on té ženské dá několik set tisíc, no tak neberte jako Vietnamka několik set tisíc za pár zlámených žeber, který se stejně jednou zahojí, že jo? No, takže takhle vypadá ta situace tady, jo? A radím teda vám všem, vy přeci nemůžete být jako to stát, o který se nachává okopávat. Teď ono je potřeba se postavit podle toho, proti tomuhle tomu, no a prostě ukázat zuby, že teda my tady jsme si za socialismu žili jako prasata v žitě. Mně se mimochodem strašlivě líbí, jak mě teďka ta současná suita, jak já ji říkám, Squadra Azura předvádí, co to je žít si dobře, tak se naprosto řechtám, když například ve Vysočanech si postavili takzvaný Jaluk luxusní dům, mimochodem se na to nachytal, kdo jiný, no tak pan Heřmánek, že jo, pan Dalík a ještě nějaký pan, tam byl takový, taky,
z té skvadry politické. Takže tyhle ty borci teďka jsou tam v roli, že jim ten barák padá na hlavu, že jo? Tak já jim to samozřejmě ze srdce přeju, protože když si myslí, že jsou nějaká hochnoblná generace a honorace, tak my jsme si žili daleko líp, než si žijou oni, měli jsme lepší autáky, než oni ty pixly dneska a měli jsme ten život naprosto zajištěný. Takže tím chci podpořit všechny ty, kdo mě poslouchají, aby viděli, že ty mladěši, co tady teda od roku 89 nám předváděli, co to je kapitalismus, takže prostě odplujou, oni odplujou jako odplujou maturity.